Jak se máš, Honzo? Mám se skvěle, Tomáš, co bys rád? Mám pro tebe dobrou zprávu, kámo. Jdeme točit Roblox. Co jsi říkal? Já mám těch 100 000 odběratelů, pamatuješ, jak jsem říkal, že když budu mít 100 000 odběratelů, že musím natočit Roblox, kámo? Ne. Moje pocity teď. Musí se to vyrovnat, jo? Na jaře si nutil ty mě hrát Roblox, ano. A přišlo ti to hrozně vtipný. A ano, teď to... jakoby lidem přišlo extrémně vtipný, že donutí mě hrát Roblox. A já jsem si řekl, to bude sranda, když teď donutím já, jo, hrát Roblox. Kam? Je to tak? Kruh se uzavřel. Kruh se uzavřel. Kruh se uzavřel. Kruh se uzavřel. Po každý má dvě strany. Relik ve smrti, kámo. Trojúhelník, v tom je kolečko. Pak jedna čárka jako můj dick. Chci se zeptat, jak se ti líbil rok 2020, kámo? Byl to pro tebe dobrý rok? Rok 2020 byl nejlepší rok mého života. Za rok 2020 jsem získal 95 386 odběratelů. To je jako kdyby každý desátý v České republice dal odběr. Když mě zastavíte na ulici, tak vidím, že se o mě zajímáte. A chcete se o mě dozvědět víc. Ahoj. Ahoj Jirko. Ahoj Jirko. Mohl bys mi podepsat? Jo, jasný, jasný. Tady to máš? Dík, ahoj, ahoj. Jo, jo, čau, měj se. Get some help. Zopakuješ si to nejlepší z roku 2020, kámo. Jak nejlepší? Všechno to, co se ti nejvíc líbilo na roku 2020. Mě se tam toho moc nelíbilo. Uvidíš, kámo, zahrajem si to. Máš krásný skin, Tomáši. Jo, děkuju, kámo, že to vypadá trochu jako já, ale... Skoro identický, máte stejný výraz v obličeji. Jo, i podobně máte stejný kalhoty jako... Oni jsou spíš zelený, ale víš? Jo, tak máš stejný kalhoty jako tvůj panáček. Jo, teď to je stejný. Teď to je úplně stejný. Jakoby, mohu bych vzít tu zelenou a namalovat si něco takhle ty proužky na ty kalhoty, ale to se mi jakoby úplně nechce. Rozumný. To jo, ale jako myslím si, že to vypadá docela, i se usmívá jako já. Jsme ve hře, kámo, 2020. Okay. Story, kámo, roku 2020, prostě nejlepší. Můžeme jít do VIP stanu? Nebo ne, tam nemůžeme. Podle mě to bude za Robux, jako, ale... To jsou ty, co mají očkování, tam my nemůžeme. Není nám přes 80. Kámo, 99 Robuxů? Kámo, máš nějaký Robuxy, ne? Tak. Jo, kámo, jsme v autě a teď čekáme, až nás bude dostatečně, kámo. Okay, a tady s těma týpečkama prožijeme rok 2020. Je tam jeden, který je vyšší a má vlasy jako já. Vidíš ho? Kámo, tak ten vypadá hodně jako ten kámo, náhrdelník. Jako musím odpovídá scenit. To. Podle mě tam je nějaký léčivý krystal na jeho krku. Kámo, harmonizuje tím vodu. Ale víš jak, neharmonizuješ si vodu na stole, ale ve svém těle, protože kámo, lidské tělo je ze 70% voda. 99% voda jsme. Cože? Jo, jsi byl, vole, Aquaman nějaký, vole, já nevím. Prvního januára. Prvního januára. Máme 100 životů. Jak starý dobrý kempování, kámo, kdo kempoval 1. ledna venku pod stanem, pod otevřeným stanem? To netuším. Ne, v našich končinách. Hula, bula, kula, kámo, no tak teď jsem normálně. Proč máme baseballovou pálku? Kámo, to si možná můžeš koupit v tom shopu na začátku, jakože se vybavíš. Ne, my máme taky ve slotu číslo 1. A jo? Akorát my sedíme, ono teď to asi nejde v té cutscéně. Kámo, breaking news? Požáry. Pak kámo, lesní požáry na začátku lesní... roku. Kámo, proč sedíš? Sedím ve vzduchu ve stánu, kámo? Tak si nějak stoupni, já nevím. Kámo, co mám dělat? Kámo, Roblox nejde ovládat! Wake up! Jo, dobrý. Wakey, jdem na to, kámo, můžeme se stopnout do ohně, kámo. Ne, kámo, hoří všude kolem tebe, proč by si... Jo, kámo, teď zjistíme, že náš tábor založil lesní požáry, kámo, v Austrálii. Kámo, škoda, že nemáš dámský charakter, protože pak bys mohl dát... This girl is on fire! I'm gonna be honest with you, I'm kinda retarded. Aha, to není táborový oheň, to hoří všude kolem. Aha, a teď musíme utíct do helikoptéry, kámo. Okej, a musíš to přeskákat. Nespadni do té vody, Tomáši, protože voda tě zabije, stejně jako oheň. Jo, to totiž dává smysl. Ale já nejsem úplně dobrý parkourista, kámo, jako ty, tak jako... Já ti věřím, nebo jako zvládnu mám to přeskákat. Ne, kámo, ale tohle bude... To zvládneš, Tomáši. Tohle easy ještě. 29, máš 29 vteřin, jas? A jo, už jedem! Víš, Tomáši, a proč tam stojí ten týpek, který nám o tom... You dead. Ty jsi zemřel, Tomáši, na prvním skoku. To je v pohodě, kámo, ale já jsem veterán Robloxu. Kámo, jsme...
Pojďte sem, pojďte všichni sem. Jdeme prožít rok 2020. Co to má na sobě ten týpek? Parohy? Co to je? Kamo, a tady to je, hele, růžový Jirka. Nice. Jsme úplně v pohodě, helikoptera je na druhé straně. Jdeme. 29, jo, 28. Dobrý. Wow. Klídej. Dobrý. Kamo, ty jsi první normálně, ty jdeš. 19, easy. Dobrý. Easy, počkej, na konci, aby nebyl bait. Jo, je to dobrý. Dobrý, v pohodě. Jsem na helikoptéře. Dobrý, jsem tam, máme sedím, starty, kámo, já jsem řidič. Ne, já mám jenom exit row seat, kámo, u mě si všichni teď musí koupit lístek, abych je zachránil. A to nice. Zase dobrý, kámo, byl jsi první, pohodička. Kámo, tohle symbolizuje prostě můj rok 2020, hned první věc a hned se všechno podělalo, kámo. První věc se podělala prostě. Kámo, proč se mi zdá, že do tohohle jsme nenastoupili? Kámo, to vypadá jak nějaký dropship letadlo. Kámo, když jsme se dostali z helikoptéry do Airbusu? Kámo, mezi tím, co my jsme letěli, tak se stala pandemie a z lidí se stávají zombíci. No, se nepamatuju si v roce 2020, že by byli z lidí zombíci. To je nějaký alternativní rok 2020. Rok, asi jo. No, to jsme jako v nějaký předlakový komoře, nebo co? Asi jo. Počkej, proč jsou ty lidi? Jo, a ono s ním. Dobrý. Já jsem se ale, že nás to někde jako zamklo. To jako bezpečný bunkr. A ono ne. Pojďme najít mého kámoše. Hele, hlavně jestli tady bude zombie, tak se nesmíš nechat zabít. Jo, no to je možná dobrý nápad, no. Kámo, proč se ty dveře neotevírají a nezavírají? Já nevím, je to Roblox, ty jako bys chtěl moc, aby to bylo jako hodně dobrý graficky. Kámo, co to je za bunkr? Living la vida loca, kámo. A je vlasmi boka. Kde je ten Steve? Na televizi, kámo. Aha! No, tak to je lockdown, tak on mluví jako voščetem. Kápeš, jako. Kámo, toaletní papír. O ne. Kámo, my musíme sehnat toaletní papír. Ne, nevyšleš nás. Jdeme nakupovat toaletní papír. Proč zrovna my, když jsme prostě jenom utekli z hořícího lesa? Kamu, počkej, kamu. Přímo za náma byli hazmacujty, vrať se tam. A? Vrať se. Kamu. Tomáš, vrať se tam. Já tam běžím. Musíš si vzít ten hazmacujt. Jaký hazmacujt, kámo? Přímo někde za náma byl. Kamo ne. Aha. To počkat, co? Jo, kámo, supermarket. My jsme si akorát nevzali ten hazmacuj. Ne, on to možná jenom řekl, ale žádný tam nebyl, protože by to museli naprogramovat. Dobrý, vzal jsem ti. What's that noise, kámo? Zombíci. Důchodci? Ne, zombíci to budou. Aaaa! Kámo, choď preč! Choď preč, satan, kámo! Choď do pekla, tam, kde jsi bol. Kámo, proč jsou oblečený jak hypebeasti? Já nevím. Můžu jim naložit? Musíš. Je? Kámo, oni levitujou. Musíš, nalož jim. Nalož mu. Nalož mu! Nalož mu! A nenech si naložit! Zatím ti nakládá on! Tomáši! Kamo, co to zemřeš. Je? WTF? Tomáši, ty zemřeš. Kamo, já klikám totiž na nějaký na text! Auto. Vyskoč na to auto! Aha, on tam může, kamo, já jsem klikal na nějaký text! Tak budeš tam za tím týpečkem! On tě musí ochránit! Kamo, on je ještě horší než já, podívej se. No ale má hodně životu, ty máš málo životu. Kamo, já si chci jít koupit nějaký toaletní papír! Proč nám nepomáhá chain? Yes, jdou dva na něj, nech ho, ať se s ním vypořádá. Ty myslíš, že když on umře, tak mě to pošlo do supermarketu? Ne, ne. Potom je musíš zabít. Kamu, co mám dělat? Zabít je, ale nějak dobře. Yes. Yes. Kamo, spolupráce, yes! Nice! Kámo, teď to stejný, on se musí zaseknout. Musí se zaseknout ten zombík, no jasně no. Kamo, pohoda. Není problém. Nabejti ho. Ne, já mám málo. Ty musíš běhat za ním a mlátit do zeza. Ne. Tomáši. Kámo, tahle ta hra skvěle reprezentuje rok 2020, kámo, úplně na hovno. Disgusting! Proč máš zlatou zašívačku? Já ji moc nepoužívám, já se bojím. Ona je totiž reálně oplátovaná 24 karátovým zlatem. No jasně. Takže aby se mi jako nezničila. Kámo, jak jsi vydělal na zlatou sešívačku, můžeš mi to říct, prosím tě. Investuju podle kryptošlechtice. Kryptošlechta z paneláku. Jseš kryptobaron? Ano. Aha, kámo, takže těžíš jako krypto, nebo jako traduješ, nebo jako... Všechno. Pasivní příjem. Všechno, jakoby všechno. Je to pro mě... Já jsem měl dřív totiž pochyby ty vznikly pochybách a... Jasně, ty znáš ten základ slova pochyby, jako po chybách to vzniklo. Tak a prostě jako slovo help no. Je založený prostě jako na kořenu trust. Kamo, revolta. První, tady byly volty.
kámo, on je tak načaržovaný do všechno, kámo, do bizu, bass, kámo, prostě rap, všechno je tak načaržovaný, že to je revolta, kámo, ano, navíc, dokola, svoje pořád vědomí. Dokola, kámo. Čau, čau. What's up, man? Už dlouho tě počúvam a chcel bych se tiež motivovat a inšpirovat lidi rapom, lebo tiež rapujem. Pecka, kámo. Tak good luck, man. Počkej, počkej, ale já nevím, jak to mám urobiť. Musíš zarobit prachy a všetky prachy investovat do toho, abys dosahol toho snu, kámo. What's up, man? What's up, man? What's up? Co děláš, man? Hej, běhám a chtěl bych být taky tak úspěšný jako kámo, ty. Kámo, na to potřebuješ peníze, ale nejdřív, kámo. Kámo, drevo se jenom ty peníze. Kámo, musíš se namotivovat, koule potřebuješ. Kámo, tak to nic, tak to já jdu pryč. Kámo, posera si, jsi jenom posera, kámo. Nemáš pasivní příjem. Dobrá práce, jdeme dál. Další Roblox minihra. Kámo. Další. Proč tady bylo to motivační představení? Protože když chceš dneska dělat cash a ano. Hlavně pasivní příjem, kámo. Ano. Bitcoin je tvoje cesta, kámo. Chceš tutoriál nebo prostě tam rovnou pošleš kámo, spoustu peněz? Kámo, jedu, ty vole. Kámo, tutoriál, jsi trader, potřebuješ tutoriál, kámo, pošleš peníze, vybereš peníze, co ještě ano. Potřebuješ, kámo. Proč dvojtej stůl stojí tisíckrát víc než single stůl? Kámo, já vůbec nevím, co se děje. A je tam na něm jenom dvakrát tolik mindu. Kámo, já vůbec nevím, co se děje. Ale dáme, kámo, kolik budem kupovat grafik na začátek takhle? Kolik, kámo, myslíš, že natěžím? Já jenom než prostě... You don't have enough money. Než utratíš všechny peníze za stůl, nakoupíme i nějaký ty miny. Kámo, ty jsi literárně... Kámo, ty chceš těžit bitcoiny, koupíš si dva stoly z hliníkový a nemáš peníze? Build. Kámo, easy shit, kámo. A jedu, těžím. Už vyděláváme. Kde vidím, kolik těžím? Kámo, bitcoins, 0,0,0,2. Kámo, jedu tam. Těžíš easy. Bitcoin, kámo. A tamhle exchange, tam můžeš jít rovnou prodávat. Cash, kámo, jeden bitcoin, jasně, change rate. Okay. Mm-hmm. Kolik je, jeden bitcoin je 5900, kámo, ty vole, kdy to dělali tu hru? Exchange, kámo. Dostanu kámo, 10 cash. Kámo, commission 35%! Co si děláš, kámo? To se zbláznili, ne, kámo, kdo to je? 35%. Kámo, to se zbláznil! Cože? Kámo, tadyhle stýpeček, co má? Na zádech, RGB, kámo, ten podle mě těží i když jako chodí. Ten těží podle mě na zádech. Ten těží na zádech, ten využívá jeho lidský pot a transformuje ho na bitcoiny. Kámo, no tak něco vyberem, 25, no. Ještě počkáme, kámo, zatím těžíme, jdeme se podívat, co tady... Kámo, máme jenom 17 coinů. A to je v pohodě, kámo, podíváme se, kámo, co tady těží ostatní lidi, kámo. Máte někdo RGB kartu? Kámo, ale svítějím tady, možná nejsou RGBčkový, ale svítějím, kámo. Kámo, co to je za obrovskou kartu? Kámo, to má být HTX, jo, to je jako jasný. Kámo, tady je nějaká loď normálně, nebo co to je, ty vole? A co je to modrý? Nevejde. Kámo, já nevím, to bude nějaký intergalaktická, vole, grafika nějaká, okay. Nevím, co to je. Tady týpek má hezkou podlahu, ale nic víc. Kam tady tenhle ten těží možná, ty vole, i ve spánku, to vypadá. To tak vypadá, že jako těží ve spánku. Fuck, kolik tady toho má? Kámo, co to je? To jsou nějaký hasičský stoly, ne? Jsou nějaký super high-tech stoly. Já vím, ale ten červený kruh tam prostě, ta díra v zemi. Jo, tohle jako, že to je nějaká dobrá, kámo, no. Možná harmonizuje elektřinu možná. Aha, jo. Kámo, on jakoby ze střídavého proudu dělá jednosměrný zpátky. Aby mu to líbě žilo ty grafiky, kámo, si myslím. Střídavý, zkrátka elektrický proud. Flex Cards INC, kámo, tam vyrábějí karty, kámo, na Flex. Ale tam teď nemůžeš. To jsou ty svítící, podle mě, pro Flex zatím Cards, zatím nemůžeš, bohužel. Kámo, podle mě jakákoliv RGB karta bude, kámo, Flex Card INC, podle mě. To je pravda, to 100%. Okej, kámo, kolik máme peněz? Jako teď bychom, podle mě, už teď mohli mít peníze na další grafiku. Že to mohli exchange, teď tomu by to mohlo jet, kámo. Jako není to, kámo, ten běhá... Kámo, naspeedovaný. Protože má upgrade, že jo, na svůj život. Kámo, kolik máme? 60, kámo. A jdem na to, kámo. Nice. To možná můžeš koupit i lepší grafiku. Možná nějaká lepší, no. Uvidíme, co tam bude. Jestli nebude třeba, no, uvidíme. Můj, kámo, nabídka. 85, kámo, ještě bychom se počkat. Kámo, ještě tady směníme ten zbyteček. Kámo, ale teď klesla cena jako zase. Vidím to, ono se to hejbe. Teď to šlo dolů, asi se moc nakupovalo, prodávalo, kámo. Ale máme 97. To je dobrý. Pohodě, takže si můžeme koupit tu lepší kartu. Nice. Tohle ne... na to ještě nemáme. Nemáme, bohužel. Kámo, zkusím. Bohužel, ale to máme... To znělo trochu jako Klaus, kámo. Ne, nepotěším vás. Ale dobrý, těžíme. Vyděláváme a teď prostě budeme vydělávat ještě o něco rychleji. Kámo, tak to jede mega rychle, ale podívej se. To je fakt pěkně. Jakože teď, kdybychom počkali, ještě to starý šoupli na stůl, kámo, tak jsme za chvíli milionáři. Skoro. To je nějaký týpek z Česka. Danny V, co zo, kámo. Kámo, co stále nechce povídat. Kámo, já... Kámo, myslíš, že odpoví? Víš, že se na to můžeš podívat, teď má 52 bitcoinů, sebe 56. Kámo, těží 4 bitcoiny za vteřinu.
po zbytku. Kamu, jako Metin 2, plus 2 koko na elíky. Tak něco píše. Co jak? A proč jsi nakoupil tolik těch? Kamu, já nevím, co tam dělá. Podívej se, on má ty trojpatrový. Poslat bitcoin. Plus, kámo. Asi má radost Danny V, kámo. Takhle jakoby my hrajeme tuhle hru a vlastníme bitcoin. Ale kámo, chtěl bych těžit takhle rychle bitcoin. Mohl těžit takhle, tak pohoda, kámo. Jezdím na malé divy každý rok, kámo. Není problém. Myslím, že ne, Time. To až jde. We're all in this together. Ta da da da. Viděl jsem jenom tuhle scénu z High School Musical, kámo, takže si tu písničku nepamatuju. Ale chtěl jsem říct, kámo, že High School Musical, typně si co budeme hrát dalšího, kámo. My budeme hrát Roblox High School. Ahoj, Honzo! Určitě jsi všimnul, že se teď nemůže chodit do školy. Co si myslíš o online výuce? Měla by probíhat v Robloxu. Kámo, jak se ti líbí můj outfit? Co to je, Tomáši, proč? Kámo, ty si nepamatuješ můj outfit? Já jsem bohužel zapomněl. Kámo, ty kočky, Tomcat, kámo. Tomáš kočka, já Tomáš vím, kočka, Tomáš Česko, kočka, kámo. Má, matematika mi taky moc nejde. No, tak dobrý, dáme matematiku, kámo. Tady to dokonce někdo vyučuje, zdá se. A? Play, jo. Remember the pattern. Co? Jako celý? Bom. Kámo, daily quest. Takhle jednoduchá matematika. Takhle jednoduchá matematika, kámo, to jsem vůbec nevěděl. Jsem nevěděl, že jako online výuka je takhle v pohodě. To jsem, taky jsem nevěděl. Že jako, to takhle jednoduchý. Kámo, proč na ty online výuky prostě nikdo nechodí? Kámo, já to nechápu. To je super jednoduchý. A tady je ta kalkulačka. Tady je ta kalkulačka. No, to je přesně ono, kámo. Tak pojď, Tomáši. Okay. Pojď. Yes, kámo. 2 plus 7. 4. 3. 9. 9. 8 plus 7! 21 a 15. Kámo, já jsem se miskliknul, ale je to v pohodě. Ale je to dobrý, je to dobrý. 8, no jasný. Pojď, jdem na to. 7 plus 8, kámo, 15, pojď. Kámo, speedrun. Kámo, 14. 14. Je. 4 plus 1, 4. 5, 8, 6. 20. 8, 15. 8, 6, 14. 14. Kámo, 6 plus 3, je to intense, kámo, 9. 9. 4 plus 8, 4, to je 7. To je přeci 6, kámo. Na hlavu ti dám svoji velkou pěst. Okay. Že já, kámo, 15, easy shit, kámo, jedem. Pojď speedrun, 11, kámo. Speedrun na kalkulačku, dávej. Neměl jsi to dělat ty, když ti nejde matematika? Tomáš, to je jedno. Je to v pohodě, kámo, raď mi, kolik to je, kámo? Studium. Kolik to je? 1 plus 2, to je 3. Kámo, pojď, jeď. Pojď, 4 plus 4, to je přeci 6, kámo. Jak to, že je to špatně? Kámo, 128 říká, že 4 plus 4 je 6, kámo. Jak to může být špatně? Kámo, nebudu to, jdeme to hrát, kámo. Jiný třídy. Kámo, jdeme do jiný třídy, kámo. Kámo, jdeme do tělocviku. To jenom reálně klikáš prostě a děláš sit-ups, kámo. No, tak to je easy. Kámo, stejný jako v reálu, prostě. Tak jenom klikáš, no to je pravda. Kámo, D-. D-, no jako ono se zlepšuje postupně, že jo. D- neberu. Postupně se nám to... Co je holpes a proč stojí 799 robaxů? Jako soukromá škola. Že si zaplatí známku. Tomáš, že takhle nefunguje soukromý školství. Jo. Tak nechci to hrát pomoc. Ale já ti vyndám z batohu tvoje auto, Tomáši. Yes, kámo. Jdem se prosím. Projet. Prosím, můžeš. Kam, wow, počkat. Jak se dostanu ven? Kam to děláš ten zvuk? Ne. 349 Robux. Já jsem tady za tu minihru trochu utratil, Tomáši. Trochu jo. To je, budu jezdit bílým autem, mi to jedno. Stopka, jedu, kámo. To nedějte, stopky, jo, prosím vás. Jo. Neprojíždějte stopky, jo, prosím. Ne. Já bych řekl, kámo, co by na to řekl pan Klempíř z autoškoly, normálně. Řekl Tome. Kámo, zašla by ti to. Kámo, zastavili bysme někde, kámo, koupil by si párek v rohlíku nebo něco. Dělej, Tome, jeď! Jo, ale to už jsme u školy zpátky, tak počkej, já nechci do školy. Nechci do školy? Kámo, chci do skateparku. Do skateparku v zimě? No jasně, kámo. Jezdíš autem ve skateparku, že jo, takže pohoda. Kámo, nesunej ho. Já ho chci sundat, právě. Kámo, co je špatně s touhletou hrou? A ještě mi napsal 3 křížky. Z bílýho kamení někdo do písku poskládal. Co tam poskládal? 3 křížky. Aha. Slzy v očích měl a nohy znavený.
lodní deník, co sám do něj psal. To neznám, Tomáš. Typické kretinář prostě. Já jsem hrál až moc Robloxu na jeden den, Tomáši. Kamo, hrál si 3 minihry a každou jsme, kamo, na Bitcoin jsme nic nevytěžili reálně. Můžeme už prosím nikdy nehrát Roblox. Kamo, já nevím, jako lidi to chtěli. Já jsem to řekl jako, že haha, joke, kamo, ha, 100 000 odběratelů, kamo, Roblox. Prosím, už nikdy nechtějte tohle, aby jsme hráli, dík. Destroy that! Jestli hitnu dalších 100 000 odběratelů, tak natočíme další Roblox. Takže je to na vás, lidi. Buď... Kámo, vydám jednou ročně Roblox, ale musíme každý rok se něco brát, kámo. Teď si to představ, že bych byl nejrychleji rostoucí kanál v Čechách, jenom na tom, že by lidi chtěli, abych točil Roblox, kámo. Představ si to. Já se chce brečet. Kámo, normálně by si mě pozvali do podcastu ke kulatému stolu a zeptali by se, kámo, jak se ti to prostě podařilo mít tolik odběratelů. A řekl, Roblox jen high school. Tak díky za sledování videa, Honza je zády. Dejte like, dejte komentář, napište, no a takový ty věci, co se dělají, zvoneček, kámo, koukněte se na Honzovi videa, kupte si jeho merch a uvidíme se zase, kámo, u nějakýho tasty videa. Čau.